Podívej se pod sebe. Ty trapdory, tam nejsou dva jen pro nic za nic. Tady máš. Darius, já tě nemůžu zabít. Po tom všem, co jsi pro nás obětoval... Play musíš. Ne. Já už jsem, kolikrát jsem ti Ne, to já to říkal, já neudělám. jsem podepsal ten kodex. Já jsem podepsal kodex, já nemám svobodnou vůli. Ty ji máš, tak využij chytře. Já už jsem dávno mrtvej. Ty mě normálně bolí srdíčko z toho všeho. Už na to fakt vykašli, jako bys to tady neudělal To je fakt líto. Tak ti dávám možnost zabít sám sebe a my, Daryl, se necháme žít. To určitě Daryl lže! bude moc odejít. Zabiju mě i tak, jak jsem... Play. Udělej to, já už jsem k ničemu. Slibuješ, že bude Daryl Darius žít? odejde. Slibuješ, že bude Darius žít? Nedělej to! Slibuju. Vážně. Je to tak jednoduchý, Play, prostě stačí Play, jenom udělej, co ti říká. zabít sám sebe, Play. Tak tím pádem, dobře. I was enough for you.